Poslední dobou jsme otestovali opravdu hodně letadel. Tím nejlepším pro začátečníky je Red Wings 498. Ultrarychlý unikátem je Raptor 650. Ten ale není pro každého. Chce to něco mezi. Další letadla byly ale buď málo odolné, neobratné, nebo těžko ovladatelné, slabé neboli větru nepřizpůsobivé, či prostě obyčejné a ničím nezajímavé. Nakonec jsme ale tu ideální stíhačku našli. Minotaur F-35 a F-22 je ze všech ta nejlepší. V tomto díle vám tedy ukážeme, proč tomu tak je. A začneme od toho nejlepšího, a to je u této stíhačky obratnost. V malém prostoru se dokáže krásně otočit. Důkazem obratnosti budíš naše létání i ve vnitřních prostorách, kde by to žádné jiné letadlo rozhodně nezvládlo. Samozřejmě stíhačka patří zejména ven. Tam s ní ale můžete létat skoro kdekoliv. A čím členitější prostor, tím větší výzva. Na ovladači standardně levou páčkou kontrolujeme plyn a pravou směr dolů, nahoru, doprava a doleva. Podél páček jsou trimry na seřízení a uprostřed se přepíná míra automatické stabilizace. Ovládání není tak jednoduché, pokud hledáte něco vyloženě pro děti, je tu pro něj již dříve zmíněný Red Wings 498. Základní poloha letadla ve vzduchu je s čumákem namířeným nahoru. Pro nabrání vyšších rychlostí je třeba si hrát s výškovkou a zamířit trochu k zemi. Není to tak, že by to pro letadlo bylo mínusový bod, je to spíš jeho vlastnost, díky které je zase tak krásně obratné. Pointa je zkrátka taková, že to chce trochu tréninku. Více přímý let měly letadla stejného typu pod názvy Crossair, Trojan a Mustang P-51. Ty nedokázaly létat tak pomalu, ale taktéž to jsou skvělá obratná letadla. Problém u nich jsme měli u vrtulky s motorem. Motor totiž není chráněn před nečistotou a několikrát nám tam vletělo při přistání, respektive při havárii, zrnko písku. S nimi tedy ideálně nelétat nad prašným povrchem. Mají tedy sice lepší letové vlastnosti, ale trpí na nedostatečnou odolnost. Ještě se ale vrátíme k automatické stabilizaci. Na C fungují stabilizační systémy na 100%. A na A máme plnou kontrolu nad letadlem my. Můžeme se pak pustit do akrobacie, létat vzhůru nohama, dělat loopy a tak dále. Když si to porovnáme například s Raptorem 650, který máme ještě v živé paměti a u kterého se také všechny stabilizace dají vypnout, je akrobacie u stíhaček F-35 a F-22 mnohem jednodušší, tím pádem i zábavnější. Raptor vyniká svojí bezkonkurenční rychlostí. A když se člověk ocitne náhodou v koncích a hrozí pád, můžeme zpět stíhačku přepnout do plného automatu a stíhačka nám sama pomůže. Na C-čko se stíhačka ovládá v skutku jednoduše. To nejdůležitější pro nás je vždy zábavnost, zda nás to baví či ne. A koho by nebavil ten balíček, který nabízí tyto stíhačky. Ve vzduchu se stíhačka udrží na jeden akumulátor minimálně necelých 10 minut. Celou dobu měření jsme měli plyn naplno a bojovali jsme dost s větrem, který dobu letu vždy sníží. Doporučujeme tedy dokoupit náhradní akumulátory. Při létání, zejména v malých prostorech, jsme ač neradi otestovali i odolnost. A letadlu se skoro nic nestalo. Jediné náchylné místa jsou zadní stabilizátory. V průběhu let jsme vyzkoušeli spoustu lepidel a nakonec nejlepší pro letadla nám vyšel Uhupor, který jsme poté i začali prodávat. Samotný trup je v podstatě nezničitelný, přijeli jsme ho i autem a zde vidíte, jakou sílu musíme vynaložit, aby jsme ho zlomili.
a rovnou můžeme i demonstrovat sílu lepidla. Nejdříve ho naneseme na ulomenou část, necháme chvíli lepidlo zavadnout a po pár minutách stíhačku slepíme. Chvíli opět počkáme a zatlačíme zlomené části znovu k sobě. A tada, letadlo je funkční jako nové a spoj je krásný, pevný, ale zároveň i pružný. A to je vše. Poslední díly jsme tu měli velice zajímavá letadla a tak doufáme, že jsme vám pomohli zorientovat se, s jakým strojem bude nejlepší se vydat do vzdušného prostoru. Pokud se vám naše tvorba líbí a chcete, abychom pokračovali, odebírejte náš YouTube kanál. Tak ať vám letadla ve vzduchu přinesou spoustu zábavy. Vyber si svůj model hned na rcobchod.cz.